Takže ahojte, já vás vítám u mého dalšího videa a toto video bude takový menší vlog z vánoční výjížďky. A já si teď jdu připravit věci, sedlo, vezmu si na paralku, protože jsou Vánoce, tak neměla by být nějak extra divoká, i když v poslední dobou je. Ale uvidíme, teď si vezmu na paralku a nechám si věci vyčistím a ozvu se vám pak. Takže se vám tady ozývám. Hany už mám teda nasedlanou a teď teda budeme vyjíždět. Je teda laděna do modrý, když by mohla být do červený, ale já nic červenýho nemám, takže asi tak, takže no takhle do modrý. A mám teda bez řididla, se trošku odpočíne, tak doufejme, že bude hodná. A ozvu se vám, jak teda na ní nasednu. Takže já už jsem teda teďka jedeme teda do lesíka. A nevím, jestli mě slyšíte, protože hrozně fouká. Takže když tak, tam dám nějakou hudbu. A prostě teď takhle si to drandíme. A zase se vám jde ozvu. Doufám, že teda to ve zdraví přežijeme dneska. Takže tak. A no, uvidíme. Žehání. Takže zatím si to tady vesele ťapem do takového minného kopečka a přejedeme tam na tu louku a pojedeme směr tam nahoru. Díhaní. Pojedeme směr tam nahoru a tam pak vyjdeme u rybníka a pojedeme směr most a pak teda pojedeme tam do toho lesu. A doufám, že se vám to nějak bude líbit. Bude to sice takový divný vlog nebo takový sestřih naší vánoční výšky. Takže tak. A pokusím se vám natočit i něco rychlejšího, i když nevím, jak Hany bude reagovat, protože aj s udidlem mi dělá bordel. Na tož tak bez udidla. Takže je trošku divočejší. Ale snad teda přežijem ve zdraví. A všechny ty naše překážky budem postupně mírnit v roce 2019, takže doufám, že nějak zase pokročíme dál a bude to úplně úžasný, takže tak. A tam je nějaký pes. Takže tak. My si teda tady teď zakoušem a uvidíme, co bude dál. A pak vám teda dám nějaký záběr ještě. Takže překonali jsme naši překážku. A teď jsme teda u rybníka. A ťapem si to směr tamhle. A vždycky, když jsem na tom mostě, nebo skoro vždycky, tak na nás troubijou kamiony a auta a jsou z toho hrozně veselí, že vidí koně na mostě, takže tak. Takže se vám ozvu nejspíš až v lese, nebo před lesem. Takže tak. Zase psí. Zase tam lidi se... Tak teď jsme si teda vycválali tenhle kopec. Bylo teda brutální. Nechtěla jsem natáčet, no tady šli lidi. Ale to je jedno. Ale bylo to teda brutální. A teď teda zajdem do tamtoho lesíka. Takže tak no. Chtěla jsem vám teda ještě říct, jestli byste chtěli. Já jsem točila video na jaře nebo v létě Můj den s Hany, ale nevydala jsem ho, protože jsem to zkoušela jenom prostě, jak kdyby na zkoušku, jak to bude vypadat a tak. A já jsem, že je to v celku v pohodě, až na to, že tam dělám někdy jakože kraviny, ale tak jako známe se, to dělá každý. A když tak mi dolů do komentářů byste mi mohli napsat, jestli
byste chtěli to video vydat nebo ne. A jestli by tam bylo dost ohlasů, že ano, tak bych ho vydala. Ale to jenom tak orientačně. A teď vlastně vyjdeme, nebo sejdeme tady ten mírný kopeček. A pak je tam rozcestí, kde si můžu vybrat, jestli chci jít dál lesem, anebo jít na louku. Jenomže na louce jsme nebyli dlouho, bez udídla, a s udídlem taky ne, protože jak cválám směr dom potom na poli, tak tam se mi rozletěla včera nebo kdy. A nebylo to moc dobrý, takže nevím, jestli na parádce si mám troufnout jít na louku. Ale zkusit bych to mohla a tam pak vlastně vyjdu zase do lesa. Akorát, že prostě si to zkrátím a půjdu loukou a potom až do lesa. Když to takhle, kdybych šla lesem, tak bych šla celou dobu. A takže nevím, jak to mám teda teď udělat. Ale zkusím asi, mohla bych zkusit na tu louku jít. Tam bych vám mohla natočit pár záběrů z klusu. Ze cvalu asi ne, možná. Možná pak do kopečka bych mohla. Ale jinak takhle asi si netroufnu, protože ona fakt jako hodně zabírá. Bere si udidlo, zakousá ho totálně prostě. Zakousne si udidlo a prostě jede. A vy s tím nic neuděláte. Takže je to takový ohubu dost a nikdo by nevěřil, že takový starší koník umí dělat taky bordílek, ale fakt to dovede. Takže tak a je to celkem sranda, no. Takže uvidíme, já teda sejdu asi teď na louku, tam je teda to rozcestí. Tam je teda to rozcestí, tam je cesta vlastně do lesa a cesta na louku. Tak já půjdu asi tou teda na louku a natočím vám něco z toho klusu a něco ten cvalík. Takže tak. Takže teď se jdem dolů a pak se vám ozvu. Takže teď teda jsme, blížíme se do té louky. Je tady jakože krásně, ale škoda, že prostě ještě druhý den. Přímo je 24. prostě 12. a ještě druhý den a není ani kapka sněhu. Jenom všude bahno a taky to hnusný prostě počasí. To je úplně odporný. A jejda, Hany už bystří, že to je otevřená louka. Kdo bude dělat binčus? Doufám, že mě jako nesejme. To by mě dost jako nevím. Takže jsme tady. A je to tady fakt jako krásný. Prohánět se tady s koníkem, ale je to i ohubu. Ještě si troufám já bez udidla. Vidíte to, vidíte to. Akorát je to teda z kopečka do kopečka, ale aspoň něco. A ta druhá cesta vede teda tam. Tam teda jezdím taky, tam jezdím často. Tady moc ne, protože tady, jak říkám, je to ohubu. A jako je to tady fakt krásný. Tak si zkusíme zaklusat, ale uvidíme, jak nám to půjde. Takže tak. A pak teda tam na konci je taky kopec. Vyložený kopec. A ten si teda zacváláme. Takže uvidíme. Takže se vám když tak pak ozvu. A natočím něco z klusu. Takže tak. Takže teďka se mi dala zabrat do mírného kopečku, do kterého musí fakt sakra zabrat, aby to vylezla. A teda je ufuněná, je ulítaná, je, nevím, spoceňoučka totálně. Přitom jsme nic nedělali, Jezus lasí, přitom jsme nic nedělali pořádného.
ale ona se fakt rychle potí a je to jako fakt brutální a jako dneska dělá fakt teda bordýlek, ale nevadí, aspoň nějaká sranda, nějaký to zrušeníčko na štědrý den. Takže teď si to poťapem trošku delší cestou krokem, sčítám si trošku, zaklušeme, kde se dá a teda necháme to tak. A snad teda přežijeme zdraví. Ještě teda cváláme pak cestou dom, ale tam teda to točit fakt nebudu. To mi vyhla až na cestu pomalu, který si den, jak jsem jela, takže to nebudu riskovat a natáčí se to fakt špatně, když řídíte koníka a točíte ještě vlastně foťákem. Takže tak a jinak si plánuju, ještě nevím, jestli to koupím, ale plánuju, že si koupím GoPro na helmu, ale to fakt nevím, protože musím koupit ještě něco si ke koním, co fakt potřebuju, takže nevím. Ale plánuju si to už další dobu koupit, takže uvidíme, protože je fakt blbý to držet v ruce a klusat, cválat, skákat. To GoPro je prostě lepší a máte prostě jistotu, že vám to nespadne a nerozbije se to. Prostě jo, když spadnete vy, tak to je jasné, že? Ale prostě chápeme se. Takže tak a dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám tohleto video líbilo. A jestli třeba se vám líbí více třeba vlogy, jak tam povídám. A jsem tam prostě, tam dávám záběry a spíš záběry s písničkou. A nebo jestli tam mám povídat prostě celou dobu a žádný záběry tam třeba nedávat. A jenom tak si s vámi prostě povídat. A nebo jestli teda vlog jenom s písničkou, že bych nic neříkal, jenom bych to uvítala to video a dobré a dala bych tam písničku a byly by tam jenom záběry prostě z jízdy, sedlání a teda. Tak mi dejte vědět, jak se vám to víc líbí a mám nějakou inspiraci do příštího vlogu. A jestli se vám moje vlogy líbí, tak mi dejte vědět. A budu třeba točit víc vlogy, ale uvidíme. Ještě jak jsem teda povídala o tom vlogu Můj den s Hany, tak mi dejte vědět, jestli byste ho teda chtěli. To bylo teda taková zkouška jenom, jestli teda by se mi to líbilo, ta moje tvorba. Mám takový divný vlogy a divnou tvorbu, ale prostě znáte mě. A já nejsem k ničemu dokopu, tak to je fakt jako něco. A teda tak, takže mi dejte vědět. A moc děkuju za 300 odběratelů, 300 něco tam mám, teď fakt nevím kolik. A moc děkuju. A můžete mě sledovat na Instagramu Gabča Mala. Mám tam fotku z Hany. A jak má zelenou paralku a já mám modré tričko s koníkem. Takže mi tam můžete sledovat, protože mě se nějak nepodařilo si udělat druhý instagramový účet, jakože já a Hany. Že by mě tam sledovali jenom youtubeři, nebo co mě sledují prostě na YouTube lidi. Ale můžu to mít i na tom osobním, Gabča Mala, takže mi tam můžete začít sledovat. Ale chtěla bych si udělat i normálně svůj instagramový, jakože pro youtubery, pro ty, co mě sledují. Ale nějak se mi to nepodařilo udělat, takže nevím. Takže uvidíme. A uvidíme, no jak to bude. Takže mi tam můžete určitě sledovat, mám to soukromí, takže vám to budu potvrzovat. A můžete mi třeba, nebo mohli byste mi třeba i napsat do soukromé zprávy, že jste to vy z YouTubeka, ať třeba vím, kolik lidí mě tam sleduje. Takže vy, co mi dáte vlastně sledování na Instagramu, tak mi pak můžete napsat do zprávy, že jste to vy, kdo mě sledují na YouTubeku. Ať vím třeba, kolik vás je, kolik lidí z vás má Instagram a teda. Jestli by to třeba mělo i cenu si založit instagramový účet, ale jakože chtěla bych se ho založit, protože to je taková věc, na které bych přidávala příspěvky s Hančou, kvízy, otázky různý, třeba i kousky videa z výšky, fotky, zážitky naše a tak dále, takže by to bylo určitě úžasný. Jenomže jsem trošku taková blbá a nevím prostě, jak se to dělá. Ale nějak mi to nejde. Takže uvidím. A my už se teda blížíme tady ke konci lesíku. Tady se teda ještě zaklušem, zacváláme. A pak půjdem teda kousek cestou, zase přes most a budem doma. Možná pojedu ještě někam, takže uvidíme, no. Taký ten pocit, když jste na mostě a každý na vás troubil. A teď?
ani jedno auto pomalu. Úplně nádherný ticho prostě. Čachný. Tak jdeme. Takže já se ozývám po trošku další době, co jsme vyjeli z lesíku. A přejeli jsme teda tamhle ten most. A teď jsme tady na takové mezi polama, na takové cestičce polní. A tady si zaklušeme, jenom protože on je fakt slítá chudera. A jdem teda za kámoškou chvilku, ale to točit nic nebudu, protože taky, nevím, nebudu nic točit s ní. Takže tak a někdo se vám zase ozvu. Třeba když bude koník venku, tady mají jedni koníka jednoho, tak když bude venku, tak vám ho třeba natočím. Anča se snaží, teďka úplně nádherně klusala a úplně je tady hodná, což se divím ho, že to začíná rozjíždět zase, ale je úplně hodná, úplně se fakt divím a on ho vám, že se bude totálně roztřesený. Oh. Oh. Mám je úplně na volné otěži. Na parálce, ho, brr. Čumí po autech. Hany! Vole! A čumí po autech a měla jsem mu totálně na volno. A tady si trošku ještě klusnem. Měla jsem mu na volno, totálně tak, prostě až. A nádhera. Akorát, že ona nějak spěchá. Říká mi to fakt o trošku prostě takhle klusat, nebo cval, mohl bych si cvalnout, ale až hop, hop, na volné otěži, pecka, na volné otěži cvalám, dobrý to je, oh, hodná Hany, hodná je, teď mu dělá mega radost. Láska moja. Tak, tady naše cesta končí. Oh. Tak je hodná. A tamhle, kdyby jsme jeli rovně, tam se dostaneme na další tečičku, kde jezdíme. A taky je to úplně nádherný. Takže někdy sama taky bych mohla udělat vlog. Můžete vidět, jsou tam sami louky. A teď jsme teda vyšli na cestu. A jsme teda tady. A je to úplně pecka. Takže tak. Láska se snažila. Mám ní dneska radost. Nebo se ho naspeedovaná. Takže tak, totálně, totálně, spocená. To je úplně nádherný. Doufám, že ten vlog nějak jako bude mít smysl, nebo něco. Takže tak. Já mám zase teda někde ozvu. A koníka asi uvidíme, jestli pojedu kolem ní. Mohla bych. Takže se vám lidi ozývám zase po nějaké další době. A jenom vám chci tady říct, že kolem koníka nepojedu, protože je to celkem objížďka. A tady vede teda ještě jedna cesta a je teda kratší a když bych šla tamto, tak to bychom si objížděli. A Hanča je teda fakt jako dost spocená, takže nechci moc s ní odrandit delší dobu. Takže tak, takže koníka vám třeba natočím někdy jindy. A takže tak no prostě. Je to teda chlaďas a má nějakých 15-16 let, nevím. Nevím přesně kolik. A je teda totálně tlustá, že jo. Ale určitě by se vám líbila. No to je jedno a my si to teď teda tady drandíme do mýtného kopečka. Zase. A za chvilku budu volat teda kámošce, ať už vyjde z domu, že už tam budu. A půjdem se teda projít. Nic natáčet asi nebudu. Uvidím. Třeba jo, když mi dovolí něco. A uvidíme, no.
třeba jí dám nějaký otázečky, ať vám zodpoví. Takže tak, no. Já se nevím dneska vůbec vyjadrovat prostě. To je asi, že jsou ty Vánoce, ale vůbec nemám takovou tu vánoční náladu nebo něco takového. Nepřijde mi to jako Vánoce, protože ani kapka sněhu, ještě k tomu tam prolízá slunko a něco je mírně padá, takže ne, nejsou to Vánoce. Ale je tady fakt krásně, jsou tady všude samý pole a všechno, kde se dá prostě s koňkem jezdit. Ale nikde takhle, kdy po poli nejezdím, takový divný, ale jako jinak, je to tady hezky. Jinak už mám ale všechno tady prostě obětí, fakt úplně všechno a nevím, kam mám už jezdit. Ale něco se prostě vždycky vymyslí a najde. A je to fakt krásné prostě s koníkem takhle někde jezdit, užívat si života, dokud můžete, protože nikdy nevíte, kdy bude ta chvíle s tím koníkem poslední. Nikdy to nevíte, takže si užívat chvíli s vaším miláčkem, dá se říct 24/7 a mít ty krásné zážitky, fotečky, videjka a všechno, abyste se na to když tak zpětně mohli dívat, až byste o toho svého úžasného parťáka přišli a doufám, že teda vám ten parťák vydrží dlouho. A jestli už jste teda od nějakého svého partiáka přišli, tak je mi to moc líto. A mě to čeká taky, protože Hanča už taky není nejmladší. Ale doufám, že tady bude ještě se mnou dlouho a užijeme si spolu s hodně zážitku a srandy, co doteď. Takže doufám, že rok 2019 prožijeme s Hany plno zážitků, plno úspěchů a plno dobrých dnů. A doufám, že nový koník, který ho doufám budu mít a přiveze se co nejdřív, tak s ním budu spokojená, šťastná a budu ho mít tak ráda jako tady moji lásku, zlatou Haničku. Takže takhle jsme si trošku zase popovídali. Doufám, že vám to nevadí, ty moje keci. Ale co už. A teda už jsme trošku pokročili. A za chvilku jí teda budu volat, ať vyjde. Hanča se tady furt teda na něco dívá. Čulínek můj. Že? Lasí. Upadá sníh nebo kroup, no co to je? No sní. Si peckalo. Takže tak no. My teda pokračujeme, já se vám teda někde třeba ozvu. A uvidíme. Takže já se vám znova hlásím. Teďka jsme teda opustili kámošku a jdeme domů, protože už jsme venku tak 3 hodiny a už to fakt stačí, takže teď celou dobu budeme krokem a čeká nás ještě trošku další cesta. Protože aby mi nenastydla a já si dám doma kakajíčko a budu jenom čekat na štědrý den, který doufám přijde brzo. A Hanička taky něco dostane a to vám dám do videa, jestli nezapomenu, tak vám to dám do videa jako fotku. A ceny teda od toho nevím, to si nepamatuju a účtenky od toho nemám. Takže to, když tak si vyhledejte někde. A takže tak. Takže se vám ozvu. Nejspíš až doma, protože teď nic zajímavého sedět nebude a nechci furt jenom ten vlog okecávat, protože už tak to bude dost dlouhý. Takže tak. Takže zatím papa. Takže my jsme z výšky doma. Já doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, koment a napište mi dolů, jestli byste chtěli víc takových vlogů z Hany a má teda odpocku, protože je to ta spocená, takže aby mě nastydla. Takže dejte like a dejte mi dolů vědět do komentářů
a sledujte můj Instagram, můj účet Gabca Mala. Dávám ho do popisku videa. Tak ahojte.